Zdravý. Jdu krásně. Ahoj Máro. Tak co? Nic? No co tam trošku hodně. No, co bys jsi normálně, ty vole, co jsem někde myslel? Jsou to někde hajzlé, člověk? Za můžem najít tak malý suspenzor. Nevyrábí se prej. Zrovna jako, já nevím, volala jsem mi do Ázie, ale taky prostě moc jako nevidím. Se, volala jsem do Ázie, Čína a to je z toho schazování, ne? Jo. Jako já jsem spokojená. Jo? Stačí. Vy furt říkáte... Malíček na to. Přesně, vy furt jako říkáte tolik a, kolikrát vám stačí vole tolik. Děkuju, to je pro tebe. Tohle seš plnul, přijížděli by tady fanoušci, je tady spousta, vidím tady růžových mikin a to mě těší a dodává mi to sílu, takže já jsem spokojený. No když je toho moc, tak mi to vadí, ale já neumím říkat ne, takže já se vyfotím s každým vždycky, kdo chce. Tak na zápase netěším, spíš se těším, až bude po zápase, asi na zápase těším nikdy, protože to je jenom zbytečný stres, který nemám rád, ale to vítězství potom, to je to, co mám rád a proto to dělám. Takže Kozma kníže, můj názor na ten zápas je, že to pravděpodobně skončí na body, 60-40 pro Kozmu, očekávám, že Monster do toho vlítne a bude to chtít rychle ukončit a očekávám od Davida, že se nenechá, že to ty dvě kola toho tlaku vydrží a pak to přebere ve třetím, čtvrtém a pátém kole. Tak Davide, sorry, ale prostě Monster a vidím to pro něj, jasně. Já si myslím, že David vyhraje na body zápas a myslím si, že největší šance Monstra jsou v prvních dvou kolech, a protože David se rozjíždí jak dieselový motor a když se už rozjede, tak je k nezastavení. Já si myslím, že už se posunul strašně moc daleko těma soupeřema a že prostě vyhraje. Věřím mu, a protože je ze stejného vlastně kraje, známe se dlouho, tak věřím, že prostě vyhraje to urve. Urve jasný lásky pro ní tohleto, když se směje takhle. Zahraduje si zápas, víš? Jo, takhle se u toho nesměje, pošetile. No, aby se mi točila. Ta plachta už je dobře. A jestli bude špatně, bude všechno špatně. Růžový rukavice... Prosím, díky. Růžový rukavice pro kouče jsou základ. Je vidět, že tentokrát jsem myslel na všechno. Jsou ty záběry, které pak nikdy nikdo neví. Jak to? Ty jsi někdy viděl nějaké záběry z té povolání? Já nikdy víš. Kundosaki, ne? V Brně vždycky chodila. Ty se to nepustil třeba hodně. Ale když vím, že jsem někoho někde jako tapoval, nevím, co točil, někdo se mě něco ptal, tak to jako pak hledám a samozřejmě nikdy nic nebylo. Jak se bude odvírat? Ano? Jdeme na Semencovi pryč. Ten vodku byl dobrý, tohle bylo, to bylo super. To je super. Vymýšlej, vole, tam zbytečný tej, když tam mám zpěš nohu, čeho jde, ale zkus ale odpálit, vole.
A bohužel ten Nike. Champion. Možná možná se přijdu a chceš to pustit ještě jednou, nebo jak máš to učit? Je to vybrání věci. Já jsem si třeba poprvé, když to znamená jsem si žiju z bolesti, ale když se to jenom bolesti, když tam pomazu. Vybral jsem to poprvé, pokud jsem to znamená, když vás to znamená, když vás do třetího kola. Dámy a pánové, poslední, páté kolo titulového zápasu.
Děkuji, David, je výborný, kamaráde. Děkuji. No, jako jsem vlastně vyčerpaný, kámo. Má to tlak. A budou mít teď popasky lepší úsno, než dole pod Kostelí? Zkusím to vymyslet, ale jako úplně neslibuju, takže slibuju, že to asi vyzkouší. Ahoj. Prosím. Je to doma. Je to doma. Ty jsem spokojený. Už můžu v pohodě domů. Jseš v pohodě, scénem? Já jsem v pohodě, ale jako byl jsem unavený. To bylo to těžké. Cože? Já musím končit už, musím jít po zvuky. Tak. Ahoj, ahoj. Tak je to uleva, samozřejmě každé vítězství, jsem šťastný, že už to mám vlastně za sebou, vždycky ten zápas, je to na co se netěším, ale vždycky je to na co se těším, je ten pocit po tom zápase. Škoda, chtěl jsem to ukončit, je mi líto, že to dopadlo, že jsem to neukončil, ale vyhrál jsem a jsem fakt šťastný. Takže asi jsem král oktagonu. Když to říkají lidi, tak je to asi pravda. Os, děkuju. Zrobeno a jdem. Kudy teď, ty vole, z týhle piče? Tam. Dobrý. Spokojený. Cítím se skvěle, vždycky po vyhraném zápase se cítím. Jo? Ale cítím se skvěle, je to doma výhra. Snad jsem nikoho nesklamal tím uváleným výkonem, ale vítězství je vítězství. Děkuji všem fanouškům, co přišli, co fandili, byli jste skvělí, hnali jste mi dopředu a doufám, že to tak bude i příště v prosinci v Britannii.